Zapínáme nahrávání. Dámy a pánové, mám tady další hru, yes. Já už to řekl dvakrát. Protože jednou jsem, protože jsem neměl zaplněné nahrávání a už jsem říkal, mluvil keci. GG. Nejde nic. Nepůjdem tiltit. Nebo jo, ne? Budeme tiltit, no. To nemůžem. A my jsme měli asi tak 20 kg, ne? Či? Já měl 8, ty jsi měl 9. Já to můžu zčeknout. No, já ještě. měl vole 2, protože... 2. Tak ty si ho dát Kámo, nejvíc, ta ale... damage, já jsem měl nejvíc z vás nejvíc No, ty damage. jsi slabý. Ty jsi slabý. Co, když Asi vole, kolik to bylo? Asi 12 20 000. jsme měli kg, 20, přímo 20. To jde. Kam jdem? Tilted. GG. Tak ne, no. Barman? Mám jebená. Asi ne, no. Tak když panem na jeden barák, všichni. Tam na tenhle. Nevím, já čekám na landing. Na tenhle? Mám Já dobrý jsem landing. jakoby... Já taky, tak já jdu ten balkonek tady. Já jdu sám, borci, já to nebudu dráždit. Tak ledník k nám, potom, jakoby, potom, jako, No, jakoby můžeš landnout přímo k nám teď. my to obsadíme, že jo? Jo, to seš ty, já už jsem se lek. Sorry. Mám grappling, paráda. Kámo, Jo, taková kámo. Čau, vole. To mi vyžere, kámo. Nemám ganu, nemám nic. GG. a co chceš? SMGčko tady máš? No, to kámo, No, tady to ukradnu. Co jsi udělal? má to tam i grappling, ale kdyby No, náhodou. to- Jsem. Ty vole, tam jsou úplně LK. Elko, tady, Elko. Ty vole, kde? Jo. Kdo mě hitnul, kámo. Počkej, to jdeš jako do tebe. Ty pičo, umírá jedničku. Lep to. Já nevím, pokud mám vytřílet, chápeš to? Pozor, granáty. Jo. Řekl dobře, no. Pomoc. Kde seš? V garáži. Pod váma někde. Dej mě. Tak nechci. Vstávám tady. Trošku. To jsou úplný LK, ty, jako když je vyběhne, tak dáte. A druhý díl umí karty. Já jdu nahoru, mám piči. Dej mu, vole. Sorry. Čus. Jsi sám, kámo. To je další na mě. Jumpnul mě, kámo. Vidíte, jo? Kastovo, co to bylo do piči? No tohle. Kam jak se bere, ne? Tak sleduj to. Ale Kasto, seber karty, jo. Smraďuchy. Ne! Hej, nechceme dát proti sobě 2v2? Ne. Ještě, kámo, ještě musím, kámo. Tak dáváme, a já dám asi lás teď. No, Oh ještě tam, God. pamatuj si ty blbečku sestr. Cože? To vybije za chvilku. Už bliká. Jo, můžeš, když to máš tak, to tam teda.
Já jsem si zase nevím, to je zase starý skin, do prdele. Jo. Labirin něco. Já doslova přesně nevidím edity, vole. Tohle Tilted. Tilted? Tak tilted. Come on, No. ne. Mic on. Však je to Vidí ho poslední pořád. hra, vole. Jdem sem. Co Tilted? Ple- No, Ondro, pojď Instagram. pak ještě spolu, nebo ne? Já ještě budu hrát taky. Jo? Můžeme dát tria. Já si budu připravit Ale zero build. tračičnou angličtinu. A co budeš dělat A na kam jdete angličtině, teda? kámo? Chcete teda... Asi sem. Ty králo, Dobrý landing na bol. vy fakt Jo, chcete jako jít na Ondra, druhou jdeš sám na ten barák. No nevadí, já to vyfajtím, že to jdu. Tak já tě odjdu ze spoda, protože nikam jinam nedolítnu. Ty vole, tady je Nikdo týpek na nebude Mariano. krátký, vole. Borcí, to ne, to není dobrý nápad vůbec. Bomba? Jsi lekl, barmane. A zabili jsme vítěze? No, takzvaný Jack Jack ve stylu, no, kluci. Ží? Mě by se hodil. No, už ho piju. No jasně, začal zabít teď. Čekali, mám 2 lidi, kámo, haloch, jebit. To jsem já a Ondra, ty kokot. U mě. Když jsem úplně v jiném baráku. Jebit. Hele, jdu do baráku, vole. Čus. Prošli jste to celý, nebo? Jako. Ty Sorry. Pomáhám jen. Jo, tím. Korunku si vezmu, viď. No je tu modrá pumpa. Dej mi. Je to asi ten chcípák, že ne? Vzal. Debile. Já jdu fightit, já mám úplně hlad, kámo. Tož ty ammo boxy to jde hezky ve dvou. Jsme rivalové, vole. Tak kde pak jste? To ty patří mě, kluci, vole. Nám. To bylo jako všechno, jo, od toho jdu. Co jo? Jsem Ne, čekal. ještě tady. U mě. No, pojďme. V modrém baráku je bora. Děláme mu trochu show, ať se tam ztratí. Když jich nemám jen hodně. Na střecha. Kde? Můj Ondřej? Ale že jsem ti tam Waterford. Chlape, užívej. Hlavně ne do toho, ty debil. Teď je do baráku. Dobrý, vole. Klid. Vezme korunka ve Ještě stylu. někdo, vole, a jsem low jak svině. U mě. Dead. No, krása. Ty čorko, vole. Čekám všechno, kámo, co? Nějaký hýle, máte někdo hýle? Nejsou. Mám. Hnusná heavina, kámo, to je nejhorší. Nahoře bandáže. Nevinu si strž do prdela. Deagle. Aha. Ty vole, kuci. Kapitáky čak. Jdem někam jinam, ne? A oni se tady lidi postupně jako si to. Mám jako 500 toho, ne? Ach, ty smrde.
Jako mě k hovno, viď? Tak si tam ten bake, Jo, do zásoby. nebo ho hoď tomu někomu z kluku. Ale má MK, kámo. Co tím to nevím. Někde se třískají. Má? Ne. Tady máš ten big pot. A mám všeho full, jako bylo. Dík. Oh. Loot Lake bych šel, tam bylo snad lidi. Pojď barmane. Jako nechápu. Já teď ten barák rozbrdám celý, já mám v piči. Nechápu, jaký člověk vypadá jako by na loot lake prostě začátku. A fakt sem padají lidi, no. Ten barák prostě spadne, čumek spadne prostě. No jo, a jak padá. Krásný. Když ta hra to prostě vycet, já jsem rozbil barák a on hnedka volal level up. Hej, riftnem to, mám rift. Nevím, po kom teda střílíš ho tamhle. Dead. Ne? Sorry, jako. To jsi nechtěl vyžrat, že ne? Kámo, jako bych tě nemohl, když to vyžral. No pain, no gain. Tady jsou ty. No, pojď sem, pojď. Jdete ke mně, mám rift. Jdem, no. Ale Nebo si beru. barman je v piči trošku. Letím za váma. Můžu se riftnem se? Tak barman tady není. Jdeme na barmana, můžeme. Co, kde je barman, víš co? Tady jsem. Zepaj na mašu. Jsem ready, vole. Tak tady děláme, zepaj na plán. Toho týpka jsem dobře nahejtoval. Jsem teď sejmul. Tak to si kokot, kámo. Tak ty si píče. Pojď, tady jsem, on jde. Dusty. Kam? Dusty? Dusty. Okay. No prostě, když uvidíš lidi, tak prostě na ně spadnou přímo na hlavu. Přímo na kebu, jo. Protože já mám hlavu. Tam jsou. Tady. Co si teď týpek myslíš, že bude běžet pe stráně jen tak? Já mám tady jako celý sklad, kluci. Celý sklad tady mám, celý sklad. No. Ze spoda. Jeden krakuje.
A jich tam ještě namrdáno. Dead. Mám trapky. Takhle se mi to líbí, kluci, takhle to je dobrý, no. Mám trapku, kámo, můžeme něco udělat. Hezky, já se vychutná, no. Nice. Ten mazec, ty vole, to je dobrý delete, worth 20 kg. Teď je, kámo, to je hrozná cinkačka, no. Kámo, potřebuji náboje. Takže akutně. Daní Tam jsou další. Daní to Nice. nice. Ne, nebo? Insta. 53. Nokla jeden. Hezky barman. No klej. Ty vole. 24 kg. My dominujeme, kámo. Krása, už takhle se to hraje. Neudělám nic proti nám, prostě kluci. Kámo. Kde jsou kde? Všichni. 4 squady. 180 ping. Docela. A tady vole. Třetí bomba tam bude. Tak jako musí, no. Poslední grapple, GG. Hele, Rift, hele. tak pojď, kámo. To je dobrý nápad, vole. Já mám, vole, to. Pojď nahoru, kámo. Ondra, pojď, to nemá. někdo. Mám trapku, kámo, jako trapem. Tady. Tam jedeš, jo. Máme jet nahoru, je to tam clear. Jo. Jsem nok, tady je borec. Letím kasto. Dva tam jsou, dva tady. Tady jsou. Pojďte někdo zvednout, prosím. Já už jsem tu. Já jsem si nestihnul. Jsem píčus. Máš nějaký medkit? Tady, hele. Nemám. Bacha, bacha. Pojď ven. Nevadí. Zkus, zvedej. No je tady u mě, vole, debil, jak doráží. No nic, a když tak mě klikněte. No co tady? Máš medkit nebo ne? Nemám. Nemám míčka, no. Mám. Drž to. Držím to. Pojď. Rift do piči. No, letíme pryč. Musíme dohrát za sebe. Snipa tam je, nic kámo, pravda. Medkit musím najít. Člověk, Kdo to je? ne člověk. Bot teda. Dva boti. No, Nok. jde jeden. Bandáže donesl, aspoň že to je. Medkit. 42. Nahoře. Dead. Nice. Nice. Máš tam medkit? Medkit byl tady.
tady takhle vevnitř baráku je mrtvý. Máš mrtvý. Máš rakety nějaký? Mám 2. Můžeš říct, já mám raketovat. Co máš? Tak, jeden kill a 30 bomba. A ještě ven do toho musíme dát. Kámo, víš co udělám? Víš, že tam ještě kempy, tam jak jsme byli. Asi jo. Kámo, já se tady zastavím a jdu se vychcat. Drž mě. Mic off. Ty no. Jak chcát. Kde je ten debil, já ho nevidím. Nalevo, nalevo. Už Tam. se chytám, tak už ho vidím. Ale kdyby se vám fakt chtěl, tak ještě máte 115 sekund mě zvednout, tak ale jen tak. No vidím, já nechci Říkám, chodit že. bez toho. Osm lidí proti nám, kámo. To půjde. Na dobrý pozici. No, letí vám to už, nebo ne? Ten Tím zvuk klidu. nějaký. Tak oni jsou v zóně, viď? Oni to řešit nemusí, ty, který byli na té hoře. Já si zapínám, otevírám ten auto open door off. Co? 8 lidí proti nám. Mic on. 8 lidí? Jo, 3 sklady. 5 lidí proti vám. 5 lidí. Můžu to jako třeba... Máš nějaký míčka navíc? Mám. Oni jsou furt tam asi, ne? Či? Mám. Už to se nestíháme těch 17 sekund. Vůbec se aspoň. No, furt tam jsou. Jo, Fortky. 63. Lidi. To nepíkou, kámo, snipa. A GG. ještě ne, já nemám snipu nic. Na zipline jeden. Dva na zipce. Bych počkal, oni se budou fatit spolu. Po piči zóna. Ký obejdem tady, no? Pojď se mnou? Tak to bylo těsný, vole. Dobrý slide. Kámo. Jak- No. Ty vole. Zada. Odkaď. Jo. To nebude mít, no. Jsou ti dva. Už jeden dole pod tebou. Nemůžeš zvedat ani kokot nezvládneš. Ale můžu. Nemůžu. Nice. Ty To byla poslední skora, že jo? Nevadí. Bohužel. GG. Nevadí, no. Oni byli 3, no. Kámo. Hezky, no. GG borci, dobrý místo, pěkný. Jsem krát přišel. Skoro 30 bomba, no. 29 killů. Damage super. Reap nebo lobby? Já jsem na lobby.